Ještě včera dopoledne byl Převýšov plný příprav a očekávání. S tak prestižním klubem, jako je pražská Slavie, si vesnický tým ještě nikdy nezahrál. Na zápas se těšil i Oldřich Weir, který v posledních letech nevynechal jediné domácí utkání. To byla historická událost pro nás jako pro občany Převýšova, ale i pro okolí. Převýšov byl zpočátku z favorita nervózní. Ve 42. minutě se ale trefil domácí Jakub Jarkovský. Když přidal druhý gol v 63. minutě, byly nervy definitivně pryč. My jsme měli zákaz od trenéra i od majitele na to nějak myslet a připravovali jsme se až 2 dny, a kdo by nebyl jako nervózní, když přijede Slavie Praha, ligový tým. Senzační zápas sledovalo přes 2200 diváků. Zásluhou ex-slávisty Iva Svobody nakonec Převýšov vyprovodil sešívané 3-0. Tak já si myslím, že vypadali hodně sklesle, což jim patří. Slavie přišla úplně ubohá. Vůči Převýšovu to je teda bomba nákopnutí do dalších sfér. Ten tým je parta kamarádů, dobrých bojovníků, kteří něco chtějí dokázat a chtějí se prosadit, eventuálně i vejš. Po zápase se ve vesnici oslavovalo 2 hodiny. Euforie z vítězství nevyprchala ani dnes, šampaňské teklo proudem. Včera byla euforie velká, jenže dneska už je zase realita, že jo? Teď jsme byli vlastně v práci. Vesnice se teď připravuje na další fotbalový svátek. V příštím kole poháru totiž přivítá prvoligový Liberec. Tomáš Hejtmánek, RTA Převýšov.